Další cený skalp má na svém kontě český hokejový tým po vítězství nad Koreou. Máme tady i vítězství, senzační vítězství nad Kanadou. Se mnou je tady Jaroslav Špaček, asistent trenéra. Jak cené je dnešní vítězství? No potom, jak to začínalo, celý průběh toho zápasu, já si myslím, že je velmi cený. Za prvý to byl jiný zápas než s Koreou, protože to bylo trošku o taktice dneska víc a o soubojích a o hře naší hře spíš dozadu, ale já myslím, že cený vítězství je to fantastický a Věřím, že, že nám to pomůže, abychom vyhráli skupinu. Při zápase s Koreou ještě vypadala naše reprezentace, že se hledá, že, že čeká nějak, co vytáhnout na soupeře, jak na něho zahrát. Možná Korea nebyl ten dobrý čitelný soupeř, co Kanada. To už bylo pro vás jednodušší? Tak už to bylo v tom, že už jsme věděli, co hrajou. Korea byla pro nás velká neznámá, nikdy jsme s nimi nehráli, a takže bylo těžké na ně něco vymyslet. Oni dobře bránili, samozřejmě dali i první gól, ale potom jsme se vrátili zpátky do zápasu. Přehrávali jsme, ale vždycky ty jejich nebezpečné nám trošku hrozily. A, a, já si myslím, že kdybychom měli ještě o gól dva víc, tak by ten zápas taky vypadal trošku jinak. To by vypadalo určitě i pro nás, pro oku divák, aby byl daleko pohlednější, ale i tak český, český fanoušek byl slyšet v publiku a české srdce dneska plálo pro hokej, ale také pro Ester které gratulujeme na dálku. No ale teď vy útočíte na první místo ve skupině. Proč je tomu tak a proč je to tak důležité pro českou hokejovou reprezentaci? Tak důležité je to v tom, že bychom postoupili rovnou do čtvrtfinále. Nemuseli bychom hrát ten osmičfinálový zápas a eventuálně bychom mohli narazit na, i na lehčího soupeře, ale samozřejmě s tím nemůžeme spekulovat, protože musíme porazit Švýcary a udělat si nejlepší pozici pro playoff. Máte nastudovanou švýcarskou taktiku, víte, co švýcarský tým na vás vytáhne, jste připraveni? Tak samozřejmě to ještě budeme teď trošku dělat. Viděli jsme teď novou víme dva jejich zápasy, poslední, který tady měli. Viděli jsme jejich zápas s Kanadou přípravný. A takže já věřím, že, že připraveni jsme, hráči si teď musí akorát odpočinout, máme trošku názkou, že jsme hráli takhle brzo odpoledne a já věřím, že to zvládneme. Kolik času vlastně potřebují takový hráči na regeneraci mezi, tre, mezi, zápasy? My se snažíme dostat i hráči do rozhovoru, ale ty se snažíme ušetřit, co nejvíc to půjde. Kdy bychom si mohli promluvit s někým z hráčů? Kdy budou mít malinko volno? a zítra po zápase. <laughs> ale ne, je to kolem 12 hodin té regenerace, jo. takže teď samozřejmě se musí dobře najíst, protože ráno měli jen lehkou snídani a teď se musí dobře najíst, možná si jít odpoledne chvilku lehnout, aby se z toho dostali a nějakou masáž, nějaký procedury s doktorem a s fyzioterapeutem, takže a uh, dal 12 hodin, a je neotravoval, ale já si myslím, že zítra opravdu po zápase bude tak akorát uh, si s a promluvit. Výborně, další rozhovor čekejte až zítra po zápase, samozřejmě z našeho pohledu potom vítězném, ale uvidíme, držíme palce, ať se daří kluci. Já děkujeme moc. To byl Jaroslav Špaček a naše hokejová reprezentace, která má za sebou další cený skalp. Jdeme! Odebírej olympijský YouTube kanál, nebo tě na Runa Manťák.